Málo kdo si uvědomuje, že zákulisí divadla je plné lidí, kteří se podílejí na slávě herců na jevišti stejně velkým a stejně důležitým podílem jako samotní herci. Většinou neznáme jména servisních techniků či kulisáků, ale každý tak nějak vnitřně víme, že v pozadí divadla stojí. Více je znají jen ti, kteří se s nimi setkávají každý den v rámci své práce, tedy samotní herci. Když se ovšem herec dostane do sporu s kulisákem, může z toho být nepříjemnost, která přesahuje veškeré hranice slušného chování. O to víc, když je herec slavná osoba, zvyklá až na podlézavé jednání. Dobrý den. Posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Jana Kuličky proti odpůrci Karlu Vímolovi o návrhu na náhradu škody ve výši 200 000 korun podle paragrafu 2894 a 2951 zákona číslo 89/2012 Sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Tak jsem tady u soudu, takže evidentně na něm trvám. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Jan Kulička je úspěšný divadelní a muzikálový herec. Od svých 15 let dostává hlavní role a možná právě proto je to velký egoista, který má dojem, že by se mu měl klanět celý svět. Na druhou stranu je to talentovaný muž, který dokáže vyburcovat publikum divadla k ovacím ve stoje. V profesních kruzích je velmi váženým hercem. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Ne, nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Karel Vímola pracuje v divadle jako kulisák a správce budovy už 20 let. Dřív měl i herecké ambice, ale bohužel se mu nepoštěstilo o svém talentu přesvědčit vedení divadla. Je to šikovný a zručný tesař, který si umí sleda s čím poradit a v divadle ho mají všichni rádi, tedy vyjma herce Jana Kuličky. Pane právní zástupce navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, můj mandant je velmi oblíbený herec, který se těší dobré pověsti. Důvodem návrhu je jeho rozbité auto, jehož poničení zapříčinil svou ledabilostí odpůrce, a to tak, že schodil se střechy divadla na auto mého mandanta kamenný chrlič. Navrhovatel požadoval od odpůrce vyrovnání prostřednictvím pojistky, ale odpůrce svou vinu na celém incidentu popírá. Požadujeme tedy nyní vyrovnání přímo od odpůrce, a to ve výši 200 000 korun, což je částka, kterou musel můj mandant vynaložit na opravu svého vozu. Děkuji. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Přibližte prosím soudu, o co ve vašem sporu jde. Milé rád, paní soudkyně. Tady pan Vímola, kromě toho, že chodí hulit na střechu divadla a opírá se tam o kamenný chrlič, tak by se měl taky starat, ale aby v tom divadle to všechno fungovalo tak, jak má a běhalo to tam jako na drátkách. Se jako nestará. Jenže to on nedělá. Takže většina věcí v tom divadle jsou na spadnutí. No a jednoho krásného dne, nech mě domluvit, jo? Jednoho krásného dne, když šel hulit, tak se opřel o ten kamenný chrlič, jako vždycky. Ten spadnul na dvůr, kde já jsem měl auto. Moje auto poškodil, 200 000 stála oprava a tu já jsem musel dát ze svý kapsy. Pane navrhovateli, jaká přesně je funkce pana odpůrce? No, pan odpůrce by měl být správce, takže takovej školník v divadle, dalo by se. Ano, dobře. Takže vy jste popsal tu situaci, jak se přihodila. Jaké bylo vaše řešení celé té situace? Já jsem to chtěl řešit přes pojistku, kterou má tady mistr Vímola ve své pracovní smlouvě. Mistr? Jenže to by musel samozřejmě přiznat svoji vinu. To on neudělal, takže pojišťovna samozřejmě nic nezaplatila. Ve smlouvě nemám ale to, že tady asi polejzu někam, budu něco někam schazovat, prosím, to si myslíš, že schválně tam lezu nahoru a hodím ti to na to auto, blázne. Pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, věřte tomu, že vám dám prostor, abyste se ke všemu mohl vyjádřit. Pokud takto budete vyrušovat výslech pana navrhovatele, tak si vysloužíte pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Doufám, že jsme si rozuměli, můžete se posadit.
Pane navrhovateli, vy s takovou jistotou tvrdíte, že vlastně ten chrlič schodil na vaše auto pan odpůrce. Jak si můžete být takto jistý? Paní soudkyně, všichni vědí v tom divadle, že pan Výmola chodí hulit na střechu divadla a o ten kamenný chrlič se tam opírá. Tenhle ten člověk, hlavně navíc je to i lempl, a kam přijde, tam se něco stane. Kdo je lempl? Ty seš lempl. Ty seš lempl? Prostě ty si myslíš, že jsi nějaká namistrovaná hvězda? Co jsi kdy v životě dokázal, akorát, že jsi hrál tam nějaký blbý reklamy na špagety, ani nic nespravíš, ty. Frajírku jeden přiblblej. Pane odpůrce, vy máte pravděpodobně krátkou paměť. Víte, že jsem vás před chvilkou upozornila na to, abyste nevyrušoval? Omlouvám se. V pořádku. Pane navrhovateli, kromě toho, že tedy je asi veřejným tajemstvím, že tam pan na tu střechu, tedy pan odpůrce, chodí kouřit, máte ještě nějaké jiné přímé důkazy pro to vaše tvrzení, že tedy chrlič na vaše auto schodil pan odpůrce? Mám na to svědkyni, konkrétně je to herečka, baletka, která viděla tady Výmolu, jak tam jde kouřit 10 minut předtím, než ten chrlič spadnul a poškodil moje auto. Pane navrhovateli, je jednoduché si všimnout, že vaše vztahy s panem odpůrcem jsou velmi napjaté. Můžete mi vysvětlit důvod této nevraživosti? Víte, paní soudkyně, já si myslím, že se stačí podívat jenom tady na pána a hned je každému všechno jasný, co to je zač. Ale pokud teda chcete nějaké konkrétní věci, ano, tak vím, že jednou tady pan správce nechal na světlech nad jevištěm kladivo. Ty světla jsou ve výšce asi 3 metry, abyste měla představivost. No a samozřejmě, že to kladivo spadlo. Spadlo, když bylo představení, spadlo přímo na jeviště, udělalo tam kráter jako prase. Kdyby tam někdo šel, tak byl mrtvej. A to kvůli tobě. A takovýhle věci on dělá furt. To je prostě lempl a levej jak šavle. Kráter, já jsem levej jako šavle? To já seš? Jsem levej? Já vůbec žádný levej nejsem, co s tou bys dovolíš, tady mi taky nedávat. Necháš kladivo na světlech, to ti přijde normální? V divadle? No a nad co, že hercema? jsem tam zapomněl kladivo? Zapomněl, Ty vy. jsi kolikrát zapomněl text a co? Budu tě Ale něco nikomu povídat? jsem tím neublížil, chápeš to? A nechal by to asi jako... Pane Asi na navrhovateli, herce, když to bylo na jevišti. pane navrhovateli, děkuji. Soudu to prozatím stačí. Můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, můj mandant popírá, že by měl cokoliv společného s poškozením navrhovatelova auta. Odpůrce se stará o to, aby divadlo fungovalo bez potíží a veškeré defekty, které stará budova divadla vykazuje, se snaží v co nejkratších termínech odstranit. Nemá tedy absolutně žádný zájem na tom, aby jakákoliv část divadla ohrožovala věci nebo osoby v divadle či v jeho blízkosti. Neexistuje také žádný přímý důkaz, který by mého mandanta mohl z tohoto incidentu usvědčit. Proto požadujeme, aby návrh byl zamítnut jako nedůvodný. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak, pane odpůrce, postavte se. Takže dávám vám prostor, abyste se k celé situaci mohl vyjádřit. Řeknu k tomu akorát to, že pravda je, že teda nahoru se chodím zapálit, ale chodí tam celý ansábl. Já nejsem ten, který by vzal nějaký chrlič, který váží tunu a schválně to schodil na jeho auto. Proč bych to asi jako tak dělal? Ten chrlič, milej zlatý, tam nestál tak, jak by měl. A ty jako správce si ho měl dávno opravit, aby se nekynkla. Ty to víš moc dobře. Ten chrlič, mimochodem, je část celý budovy divadelní. A ty jsi správce, co se o to ale stará, ne to všechno přece ale ne to chrliče, to má na starosti úplně jiný Tak, úřad. pane odpůrce, já vás zastavím. Jak dlouho pracujete v divadle? Já 20 let. 20 let. Jak dlouho se znáte s panem navrhovatelem? 5 let a těch 20 let bylo nádherných. Do té doby, než přišel on, protože od té doby se všechno tahlo úplně někam jinam. Chcete tím říci, že ve chvíli, kdy přišel pan navrhovatel do divadla, tak začaly nějaké problémy? Do té doby žádné problémy nebyly? Ano, začaly, protože všechno mu vadí, panáčkovi, namistrovanýmu, všechno mu vadí. Já tady něco natřu, jde a hned letí tam za ředitelem do divadla. Já vás opět zastavím. Zajímá mě, co si myslíte o tom tvrzení pana navrhovatele, když říká, že jste nešikovný, nedbalý, řeknu přímo jeho slova lempl. Tak to bych tam asi nepracoval těch 20 let, kdyby. Víme všichni, proč tam pracuješ. Já si svoji práci dělám dobře. Dobře? To znamená, Ano, pane odpůrce, že všechna ta řemesla, která jsou nutná k chodu divadla, jako je
truhlařina, zámečnictví. Ano, všechno ovládám. To všechno ovládáte. Dělám to 20 let a to není jenom tohleto, to třeba kolikrát potřebuje ještě někdo něco tamhle, i v kostýmérně pomůžu ze vším. Kromě tohoto sporu, měl jste s panem navrhovatelem ještě jiné nedorozumění? S ním? Skoro každý den, ten si pořád chodí normálně co stěžovat. Protože Dobře. neděláš to, co máš? Popište soudu, jakého charakteru jsou ty vaše problémy s panem navrhovatelem. Konkrétně, přesně. Ale i konkrétně jsou to naprosto i jednoduché věci. Říkám, já třeba tamhle něco natřu. Ne, jde si hned letí a stěžuje si, že si utřel kalhoty o nějakou barvu. Že tamhle něco nechám položení. Šup, letí tam, zase za ředitelem. Je to vlez do prdelka, perfektní hajzl, to je jediný akorát, co on umí, jenom donášet a nic jiného nedělá. To bys toho musel zavřít do nějakého idiotového pytle, aby se mu něco nestalo. Tak, pane odpůrce, tyto vaše spory, o kterých jste teď hovořil, řešilo divadlo? Vy jste měl nějaké kárné řízení ze strany divadla vůči vám? Ne, to nebylo. Nikdy? Ne. Takže dostaneme se teď k tomu předmětnému autu. Vy tedy popíráte, že byste s tím měl co dočinění, ano? Ano. Dobře, děkuji. Protože představa, proč bych mu házel chrlič na auto, jako. Je to tvoje vina. Frajere. Všichni to ví v tom divadle, všichni. Pane říkáš, že ne. odpůrce, děkuji za tento expresivní výkon. Můžete ještě stát, ano, protože vás čeká další z výslechů. Pane právní zástupce navrhovatele, vy máte nějaké doplňující otázky k panu odpůrci? Ovšem. Tak prosím. Děkuji. Pane odpůrce, prosím vás, jak byste vy sám sebe popsal jako správce divadla? Takovej školník pro divadlo. Školník pro divadlo, tak jak říkal tady pan navrhovatel. Kazisvět hlavně. Dobře, pane odpůrce, když jste se ucházel o práci v divadle, o jakou funkci jste se ucházel? No tak za prvý jsem strašně moc rád, že u toho divadla jsem, což už jsem 20 let, ale samozřejmě, že první moje ambice byly, že by jsem si taky mohl něco švihnout, zahrát si nějakou roličku, že jsem chtěl se stát hercem, to je pravda. Nedošlo k tomu. Tak závidíš. Já nezávidím, ale svoji práci, kterou teď vykonávám, dělám dobře. A co vaše práce obnáší? Jak říkám, cokoliv v divadle je nutný. Třeba i čistím kliky, utírám hajzl. A není tohle náhodou, jak to říct? Není důsledkem tohoto to, že závidíte mému mandantovi, že on již ve svém mladém věku je docela známý herec, zatímco vy musíte dělat tyhle ty činnosti, které jste před chvílí tak expresivně popsal? Známý herec? Ano. To, že si v 15 natočil špagety, nějakou reklamu? Těmi nejznámější na celém světě tam akorát hopsá, mluví fistulí, ani pořádně neumí říkat, to jsou tam mraky krásnějších a lepších lidí, kteří tam dokážou hrát. Je to pouze váš pohled na věc, pane odpůrce, nicméně nemohu přehlédnout ve vašem projevu jistou rivalitu. Takže beru to jako potvrzení. Nicméně řekněte nám, prosím vás, já bych se dostal rád k tomu vlastně předmětu dnešního jednání. Vy jste byl na té střeše v ten den, kdy onen předmětný chrlič spadl na auto mého mandanta? Ano, byl jste tam? Ano. Byl jste tam kouřit? Ano. A opíral jste se v ten den o sochu chrliče? Zrovna v ten den nevím, jestli se zaopíral, protože kolikrát já třeba přijdu nahoru, bolí mě záda, bolí mě noha, tak si tam sednu, stoupnu si, opřu se, ale to tam chodí úplně všichni z toho divadla. To jasně, ale já. Vy se o ten chrlič opíráte, opíral jste se o něj v minulosti? Já nevím to, jak se zase nepíšu diář, jestli jsem se zrovna opřel o nějaký chrlič. Dobře. To si opravdu nepíšu. Takže kdybych shrnul, co je prokazatelné. Jak už jsem říkal, je z vás cítit rivalita vůči mému mandantovi, to je jedna věc, protože on opravdu ve svém mladém věku dokázal to, co vy ve svém pokročilejším věku jste nedokázal ani náhodou. A pak v ten den, kdy chrlič spadl, jste tam byl jenom několik minut předtím, než se tak stalo. To je za mě všechno. Pět minut předtím, pak jsem odešel, pak to spadlo, ale já... Náhoda, viď? To je za mě všechno, No děkuji. Ano, děkuji. Pane právní zástupce, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, děkuji. Pane odpůrce, popište nám ještě jednou, prosím, a doufejme, že už do toho nebude protistrana vstupovat svými invektivami, vaši práci, co by správce v divadle. Jak už jsem řekl, natírání, zedničina, truhlařina. Jak říkám, pomůžu i holkám tamhle v dílně třeba s kostýmama, když se něco děje nebo neděje, zájezdy, prostě všechno možné. Prostě takový klasický technikář, školník. Takže vy jste technická opora divadla, bez vás by se divadlo
dá se říct, si neobešlo. Myslím si. A pane odpůrce, staráte se i o exteriér divadla? Exteriér vůbec nespadá pod nás, protože to má na starosti město, má to odbor města. Navíc ještě divadlo je zapsaný, divadlo je zapsaný, že to je památkový, takže to spadá ještě pod památkový úřad. Takže exteriér ne, interiér ano. Takže střechu v žádném případě vy na starosti nemáte? Ne. Ani okapy, nic, prostě všechno, co je na budově, to se týká někoho jiného, mně se týká jenom to, co je v budově. Přesto, pane odpůrce, je pravda, že vy jste byl první, kdo na závadu, na střeše, na problém, potenciální problém se sochou upozornil? Upozornil, protože ta se klinkala už dávno předtím. Klinkala, šel jsem za ředitelem, říkal jsem mu to, jenže to šlo na jistý odbor, nebyly na to finance, na další odbor nebyly na to finance, další čekání, nebylo na nic. Ale uvědomil jsem ho a řekl jsem mu, že prostě je to strašné. Takže vy, kdybyste chtěl, tak ten chrlič, o kterém říkáte, že se kinklal, tak byste závadu na něm, to, že to nebyl chrlič, ale vyklan, tak to byste odstranit nemohl. Ne, já osobně ne. Takže tolik k vašemu zavinění. Vy jste jako první registroval, že na střeše hrozí problém. Upozornil jste na něj, ale bohužel jste nemohl žádným způsobem zasáhnout. Ano. Takže jste prakticky 100% způsobem zasáhl tak, jak bylo v rámci vaší jurisdikce možné. Ano. Skvěle, nemám na vás dalších otázek. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky k panu navrhovateli? Mám, ano, děkuji. Postavte se. Pane navrhovateli, zeptám se vás, je pravda, že vy žijete velmi dramatickým životem i mimo prkna, která znamenají svět? Teď zcela nerozumím vaší otázce. No, chci se vás zeptat, jestli je pravda, že trávíte volný čas velmi dobrodružně, že prakticky nespíte, že ze zkoušek chodíte rovnou si užívat a pak zase zpátky do divadla. Je to pravda, nebo to není pravda? To nějak souvisí s tou sochou, která mě spadla na auto? Já doufám, že se k tomu ještě v průběhu tohoto jednání dobereme. Souvisí, ano. Tak to mi budete ale muset nějak vysvětlit, protože jinak já nechápu, proč vám bych měl vykládat, co já dělám ve svém volném čase. Pane navrhovateli, vy nám možná o tom vyprávět nic nechcete, ale vaši kolegové byli výrazně sdělnější a tím se i dostanu k tomu, k čemu jste mě vyzval. My jsme si s nimi promluvili a máme tady několik výpovědí, které jsou součástí spisu, takže bych si dovolil, vážený soude, citovat. Prosím. Vaši kolegové písemně, jedna z výpovědí je dokonce písemná, vypověděli, že vy jste se zhruba v polovině února dal dohromady, že jste se seznámil a že jste navázal intimní vztah s jednou z baletek divadla. Je to pravda? Aby vás to nemrzelo, pane doktore. Víte vůbec, co já jsem? Pane navrhovateli, já vás upozorňuji na to, že v této jednací síni nebudete nikomu vyhrožovat. Promiňte, omlouvám se. Pane právní zástupce, můžete pokračovat. Děkuji. Pane navrhovateli, výhruškama se nikam nedostanete, jenom mě donutíte k tomu, abych si vůči vám přestal brát servítky. Pane navrhovateli, zeptám se vás tedy naprosto jasně otevřeně. Je pravda, že jste měl na střeše u předmětného chrliče sex s vaší přítelkyní? Je to pravda, ale na tu střechu není vidět, takže my jsme tím nikoho nepohoršili. A pane navrhovateli, je pravda, že jste ten sex měl nejenom jednou, ale několikrát? Já už jsem k tomu své řekl. Nikoho tím nepohoršujem. Není tam vidět. Tečka. Co víc ode mě chcete k tomuhle? No tak naštěstí jste pohoršili několik svých kolegů, proto si vás všimli a proto také byli připraveni vypovídat, protože se domnívají, že v divadle, které je respektované jako to vaše, by se na střeše tyto typy představení odehrávat neměly. Pane navrhovateli, my tu máme další výpověď a ta říká, že jste s baletkou, a budu přímo jmenovat, Tatianou Hoferovou, na střeše měl pohlavní styk. Opakovaně jste tam spolu údajně, jak vypověděli vaši kolegové,
souložili, což by nebyl problém, to je váš soukromý život, ale bohužel vy jste do toho zatáhli třetího a to byl předmětný chrlič, o který jste se prý s oblibou při vašem styku opírali. Je to pravda nebo není, pan? A to máte z výpovědí koho? Nějaký uklízečky, která nás viděla, nebo? Pane navrhovateli, ale to přeci nezáleží na tom, kdo mi to řekl, jestli herec, kterého vy zřejmě považujete za nějakou jakože nadřazenou bytost, nebo uklizečka. Výpovědní hodnotu tato výpověď má, ať je to kdokoliv. Jediný, kdo je to pravda, nebo to není pravda? Je tady pan Výmola. Pane navrhovateli, prosím, odpovězte mi. Měl jste sex na střeše divadla? To už jsem říkal. Měl jste tam ten sex opakovaně? Ano, to už jsem říkal. Opírali jste se přitom o předmětný chrlič? Ne, nikdy. Zvláštní, že několik vašich kolegů, kteří, stejně jako můj mandant, na střechu chodí na tabákovou pauzu, takže si vás tam povšiml. Pane navrhovateli, já se vás ještě zeptám, vychází to z další výpovědi, kterou jsme získali od vašich kolegů. Vy asi nebudete moc oblíbený v divadle, když jsou všichni ochotni takhle otevřeně vypovídat. Je pravda, že chodíte často na představení nervózní, pod takovým jakože jako kdyby příkrovem nějakých látek povzbuzujících. Údajně to není alkohol, údajně jsou to drogy, pane navrhovateli. A to se pozná jak, prosím vás? Námitka, to je podsouvání nepodložených závěrů. Pane právní zástupce, vy máte nějaké důkazy pro svá tvrzení? Pokud nemáte důkazy, tak se těmto otázkám laskavě vyhněte. Vážený soude, rád bych se, pokud dovolíte, v průběhu výslechu dostal ke konkrétním důkazům, která by toto tvrzení měla podpořit. Dobře. Námitka se tedy zamítá a vy se striktně držte meritu věci. Budu, dobře, děkuji. Pane navrhovateli, zeptám se vás ještě, než se dostaneme k otázce těch látek, které s velkou pravděpodobností používáte pro zlepšení vašeho hereckého výkonu. Je pravda, že prakticky nepřespáváte doma? Jak to souvisí s chrličem, který mi spadnul na auto, mě zajímá. Pane navrhovateli, souvisí to tak, že vy s největší pravděpodobností trávíte večery sice mimo divadlo, ale trávíte je za okolností, které jsou velmi podezřelé, s velkou pravděpodobností tam konzumujete drogy. A pane navrhovateli, teď se dostanu k té konkrétní otázce. Je pravda, že jste byl předvolán k řediteli divadla? To pravda je, a co jako? Že jste tam byl předvolán a že jste měl v rámci velmi vážného kázeňského rozhovoru, co si potvrdit či vyvrátit. Je to pravda? Tak byl jsem u ředitele, občas si ředitel zavolá některé své podřízené. Takže občas dojde k tomu, že ředitel si chce popovídat se svým ansámblem. Ano. Já tomu rozumím, pane navrhovateli, ale vy jste byl u ředitele z jedné konkrétní příčiny. Vy jste tam byl v rámci kárného řízení. Pan ředitel kníže si vás předvolal protože ve vašem batohu se údajně objevily drogy. Je to pravda, pane navrhovateli? To máte od nějaký uklízečky, co si to myslela, nebo? Ne, to nám řekl pan ředitel, že ve vašem batohu se našel kokain. Tedy, pane navrhovateli, zeptám se znovu, berete či neberete drogy? Tohle nesouvisí se sochou, která mě spadla na auto. Pane navrhovateli, to souvisí velmi těsně, protože drogy, jak víme, vyvolávají halucinace. Tedy jste si mohl představovat, že vidíte mého mandanta, jak se snaží dotlačit předmětný chrlič k okraji střechy a hodit ho na vaše auto. Stejně tak vyvolávají stihomam a proto jste se domníval, že můj mandant po vás jde a že vám chce uškodit, pane navrhovateli. Já tvrdím, že vy jste si toto obvinění mého mandanta vymyslel. Tvrdím, pane navrhovateli, že možná jste si to vymyslel protože je to způsobeno těmi drogami, kterými jste se s velkou pravděpodobností předávkoval. Tedy ani si nemyslíme s mým mandantem, že by to bylo z nějaké vaší zlé vůle. Domníváme se, že pod vlivem omamných látek, pane navrhovateli, jste obvinil mého mandanta z toho, že ten chrlič hodil na vaše auto. A protože jsme zde u soudu, vy jste se pokusil mého mandanta obvinit z toho, co vám provedl, ne proto, že byste si to vymyslel ze zlé vůle, ale protože jste nemocný člověk, závislý. Já nejsem nemocný ani závislý člověk. Na omamných látkách. To bych si vyprosil. Nemám další otázky. Tak děkuji, pane právní zástupce.
Pane právní zástupce, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano. Tak prosím. Děkuji. Pane navrhovateli, já bych se rád od těchto spekulací zase vrátil k faktům a k meritu věci. Takže v ten předmětný den, kdy došlo k té nehodě, projednával jste tu záležitost tady s panem odpůrcem? Samozřejmě já jsem byl za panem odpůrcem v tom jeho kamrlíku. Ano. Řekl jsem mu, co se stalo. Ano. On mi řekl, že ho to mrzí. Takže mimo Jedinej, kdo mě chytl pod krkem, si byl ty. Ty jsi byl první, kdo mě chytl pod krkem. Pořád, co máš ty? Ty jdeš něco řešit? Ty neumíš řešit vůbec nic, jsi jako náš šňupáka na starbaby. Prosím tě, co z toho vymýšlíš? Chytě si pod krkem a můžu ti říct, milej zlatý, že i v tu chvíli bych ti řekl, že jsi nejkrásnější a nejzlatější na celém světě. Ty jsi byl ten, protože co asi jiného jsem měl udělat, že takhle velký Viktor. Podívej se, ještě to mám. Ty jsi byl první, ti říkám. Kdyby ty jsi mě nechytnul, co to povídáš? Já bych tě nešel napadnout. Já už na to nemám nervy, to už prostě nedám. Tak, pane odpůrce, postavte se. No, my jsme se dověděli docela podstatné věci tady během této vaší přestřelky, nicméně vás upozorňuji na to, že opravdu vás to může stát 5 000 korun. Vás oba. Páni právní zástupci, prosím, připomeňte svým mandantům, jak se u soudu chovat. Děkuji. Pane právní zástupce, můžete pokračovat. Děkuji. Takže, pane navrhovateli, během toho rozhovoru i podle toho, co tady zaznělo, anebo co jste také říkal vy, jsem nabyl dojmu, že pan odpůrce vám přiznal mimoděk své zavinění. Ano, řekl, že ho to mrzí, ale že neví, co s tím má dělat. Mohl byste nám, prosím vás, přiblížit, jak probíhal ten dialog mezi vámi? No říkám, šel jsem za ním, on řekl, že to ví, že se to stalo, že mu to je líto, projevil i lítost. Ano. Co mi zbývalo? No, ale že neví, co samozřejmě s tím. Aha, rozumím. Dobře. Tak, pane odpůrce, mě to opravdu zajímá, jakým způsobem, postavte se. Tato situace probíhala. Opravdu jste vyslovil lítost za tu situaci, která se stala? Když to mám říct takhle, tak jsem mu to říkal, že vás někdo drží pod krkem a vymáhá to z vás. Tak tomu řeknete, že mi to líto, ale... A řekl jste mu, že za tu situaci můžete, že jste ji způsobil? No to jsem neřekl. Já jsem jenom řekl, že mi to eventuálně líto, že mu to spadlo na auto. No takhle, to je líto, to je jako kdyby někdo zakopnul, spadnul na kolena a řeknu, promiň, je mi to líto, že se spadnul na kolena, tak jsem řekl, že je mi líto, že na něj spadl chrlič jemu na auto. Ale když vás takhle dodrží, řekni to, no tak co mi zbývá? Tak, mě zajímá ta vaše opravdu ta potyčka, jakým způsobem probíhala. No takže přišel do kumbálu, přišel tam, chytil mě pod krk. Ty jsi mě chytil jako první. Co povídáš? Ty, já jsem to chtěl řešit normálně. Ale s tebou to nejde, teď to všichni vidí, co seš za hovado. A co s tebou? Prostě ty jsi světej každou chvíli. To víš, jo? A ty seš ožralej zase, imrvére. Pane navrhovateli, pane odpůrce, soustřeďte se na mě. Vy jste řekl, že k vám přišel, chytil vás pod krkem. Můžete pokračovat, jak to probíhalo? No, chytil mě pod krkem a vyžadoval, aby jsem mu řekl, nebo aby jsem se jakoby přiznal, že jsem to udělal. Jenom jsem mu řekl, že mi to líto, to je všechno. Pane navrhovateli, je pravdou, že jste napadl pana odpůrce? Není to pravda? Je to pravda. Ne tak, jak to říká on. Já bych řekl, že to byla prostě vzájemná potyčka, takže vinu jsme na to měli oba. Já kdyby ho napadl, tak ho nebudu tahat po soudech. Potyčka. Vzájemná potyčka, měli jsme na tom oba svoji vinu. Můžu akorát říct, měl jsem navrch. To je celé. No to si. Navrch? Ty jsi byl světej, ne navrch. Ty jsi měl tady. Takže soud může konstatovat, že k přiznání odpůrce, že tu situaci zavinil, nedošlo. To znamená, že tvrzení není pro soud relevantní, není průkazné. Pane právní zástupce, děkuji, můžete se posadit. Máte nějaké další otázky? Zatím k tomu ne, děkuji. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Tatianu Hoferovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Pan navrhovatel je můj přítel a pana odpůrce znám z divadla, je to náš kolega. Já tam účinkuji jako baletka. Jak dlouho jste v partnerském vztahu s panem navrhovatelem? 8 měsíců, dali jsme se dohromady těsně před tím incidentem. Jaký je váš pohled na celou věc?
No víte, já se vůbec nedivím, že to došlo až sem. Jediné, čemu se divím, že tady nesedíme u soudu kvůli něčemu jinému. Třeba kvůli ublížení na zdraví, nebo dokonce kvůli vraždě. Jaký by ublížení na zdraví, co tady meleš, ty hvězdo je jedna namyšlená. Co jako přestaň urážet, ty lemple. Co přestaň urážet, co jediný, co umí, že se tady naná piškoty, sundá si punčoky, tebe vyhrne sukni. Co bys měl dělat aspoň? A co? Že tady hraje karkulku? No ježkovi oči, to spadne svět že asi, my máme talent a vy jste skončil u uklízení záchodů. Tak, pane odpůrce, já už jsem vás vyzývala k tomu, abyste se choval u soudu jinak. Postavte se. Já vám mohu pořádkovou pokutu udělit opakovaně. Rozuměl jste tomu? Omlouvám se. Pane navrhovateli, vám také mohu udělit pořádkovou pokutu. To stejné se týká vás, paní svědkyně. Můžete se posadit. Tak. Co byste tedy řekla o práci pana odpůrce? Jediné, co o tom můžu říct, že je to naprostý lempl. Dobře. Tak, paní svědkyně, my jsme tady v předchozím výslechu zaznamenali informaci, nebo bylo tady tvrzení, že na té střeše, ze které spadl chrlič na auto, jste měli tedy s panem navrhovatelem mít intimní styk. Co byste k tomu soudu řekla? No, já si myslím, že to je čistě soukromá věc. Ano, je to čistě soukromá věc, ale v tuto chvíli soud opravdu vaše odpověď na otázku zajímá. Ano, měli jsme spolu nějaké věci na střeše, ale stále trvám na tom, že to je soukromá věc. Dobře, děkuji, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatele, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji za slovo. Paní svědkyně, prosím vás, mohla byste nám sdělit vaše zkušenosti s prací pana odpůrce? No, jediné, co vám k tomu můžu zase říct, že takového lempla jsem v životě neviděla. Mohla byste být konkrétní, prosím vás, uvést nějaký konkrétní příklad? Jistě mohu. Například při představení Karkulky ano. Dělal pan Výmola kulisy. Strom v lese, kolem kterého tančím jako Karkulka s představitelem Vlka, spadnul při představení, uprostřed představení spadnul a to těsně vedle mě. Kdyby jsem stála o pár centimetrů vedle, tak jsem mohla být mrtvá, protože ta kulisa váží minimálně 30 kilo. Že to je namalovaný smrkané borovice. Ano, skutečně tahle ta záležitost se objevila dokonce v hlášení inspicienta. Je to pravda, je to ověřitelné. Můžete nějaký další příklad uvést? Ano, jistě mohu. Zhruba před 3 měsíci jsem tady pana Výmolu opakovaně informovala o rozbitém schodu, který je na schodišti, které vede z našich šaten na jeviště. A když spěcháte na jeviště, tak snadno můžete zapomenout na to, že tam ten rozbitý schod je. A můžete si něco udělat. Jo, pro mě jako pro baletku je nepředstavitelné, kdybych si třeba zlomila nohu. Trvalo... největší, jenže to o tom schodu, to jsme byli tenkrát spolu na zájezdě, to za prvý. A za druhý máš chodit na představení včas. Kdybyste to opravil hned, co máš dělat, měl jsi to hned opravit. A nečekat, ty na to kašleš totiž. Každý ti něco nahlásí. Ty to chrliča, ona má hned, tak se nemuselo nic stát. Vůbec se dělá, hlavně, že vy si tam děláte. Měsíc vám to dělal. Ale můžu za to já. A mimochodem, když jsem vám to říkala, když jsem vás za to upozorňovala, tak na žádném zájezde jste nebyl. Pane odpůrce, paní svědkyně, Pardon. Pane navrhovateli, postavte se. Pane odpůrce, postavte se. Já nevím, jestli chápete dostatečně, kde se nacházíte a jestli dostatečně chápete princip soudu. Položí se otázka a vy na tu otázku konstruktivně, stručně a v klidu odpovídáte. Je vám to jasné, pane navrhovateli? Ano, ve chvíli, kdy dostanete otázku, můžete hovořit. To stejné se týká vás a to stejné se týká vás. Nevím, jestli mám toto jednání opravdu přerušit, abyste si podiskutovali mezi sebou a abyste pochopili, že když tak to budete rušit, tak se nikam nedostaneme. Já jsem omlouvám. V pořádku, právní zástupci, prosím, připomeňte vašim mandantům, jak se u soudu chovat. Tak, rozuměl jste, pane navrhovateli? Rozuměl jste? Budete to dodržovat? Můžete se posadit oba. Paní svědkyně, mohu vám udělit pořádkovou pokutu. Máte zatím první výstrahu, ano? Pane právní zástupce, můžete pokračovat. Ano, děkuji. Takže abychom dořekli to o těch schodech. Je skutečně, tahle závada se objevila v hlášení.
A jak to pokračovalo dál? Trvalo mu měsíc, než to opravil, a kolegové si na tom schodu několikrát vyvrtkli kotník. Ano. Takže z toho, co jsme tady vyslechli, paní předsedkyně, já mám důvody domnívat se, že pan odpůrce do jisté míry svými pochybeními při výkonu práce v divadle představuje pro své okolí jisté riziko. A já jsem toho názoru, že se mohlo velice pravděpodobně naplnit právě v případě onoho poškozeného auta mého mandanta. Děkuji, na svědkyni je to všechno. Děkuji. Pane právní zástupci, vy máte nějaké otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Prosím. Paní svědkyně, je pravda, že jste členkou spolku, který nese název Spolek čistých labutí? Námitka, co má soukromá organizace, jejíž členkou je paní svědkyně společného s případem. Pane právní zástupce, kam míříte touto otázkou? Vážený soude, mířím ve své podstatě velmi podobným směrem jako v případě zde navrhovatele, jelikož my jsme si zjistili, že Spolek čistých labutí je podpůrná organizace pro závislé. Tento spolek se věnuje především drogově závislým. Tedy proto bych rád zjistil, jakým způsobem jsou touto závislostí zasaženy kognitivní schopnosti zde svědkyně. Dobře, děkuji. Námitka se tedy zamítá a vy se držte striktně meritu věci, ano? Ano. Paní svědkyně, odpovězte na otázku. No, tak vaším zjištěním jste si vlastně de facto odpověděl sám. Ano, jsem členkou této organizace, kde se léčím z drogové závislosti. Ale chci podotknout tady u soudu, že to není běžná závislost na drogách. Já nejsem žádná feťačka. Tady jde o to, že při mé profesi je na mě vyvíjen velmi vysoké nároky a velmi velký tlak. A proto jsem se uchýlila k braní drog. A teď se z toho snažím dostat, snažím se ten problém řešit. Ale to nemá žádný vliv na mé vnímání nebo na můj úsudek. Takže paní svědkyně, vy berete drogy jenom proto, že jste tak výjimečná? Protože jsem měla velmi vysoké pracovní nasazení. Ano, ale já vám mohu prohlásit zde u soudu, že nikdo, žádná lidská bytost není tak výjimečná, aby jí drogy neovlivnily úsudek. Paní svědkyně, zeptám se vás, měla jste nebo neměla sex na střeše zde s panem navrhovatelem? Ano, již jsem zmínila, a že měla jste ho tam opakovaně? Ano, opakovaně. Zapojili jste do vašich sexuálních hrátek i předmětný chrlič? Opírali jste se o něj? Já odmítám odpovídat. Tohle je soukromá záležitost. Již jsem tady jednou paní soudkyni řekla, že jsme tam měli pohlavní styk a nadále to nemíním rozebírat. Naštěstí svědci byli daleko víc otevření v této věci. Bylo nám řečeno, že vás tam přistihli několikrát, že jste se při tomto kojitu opírali o předmětný chrlič, tedy jste ho nikoli můj mandant, ale vy jste ho podrobili zatěžkávací zkoušce a pokud tedy někdo za tuto situaci může, tak za to může navrhovatel a vy. Může za to odpůrce jedinej, on se tam opírá každý den o to. Já se jenom opírám a teď tam hold. Já vás zastavím, ano, pane odpůrce. Postavte se. Váš projev je opravdu velmi zábavný, ale opravdu ne u tohoto soudu. Já vám opakovaně uděluji pořádkovou pokutu ve výši 3 000 korun. Můžete se posadit. Pane právní zástupce, máte-li nějaké další otázky ke svědkyni? Prosím. Děkuji, nemám, pouze bych rád prohlásil, že zde svědkyně je podjatá, její svědectví je irelevantní, protože trpí stejnými obsesemi a stejnými závislostmi, jako zde pan navrhovatel. Děkuji. Děkuji. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Milana Knížete. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem ředitelem divadla, kde oba pánové pracují. Pana odpůrce znám poněkud déle, takže mám s ním, řekněme, blížší vztah. Pane svědku, je jasné, že vztahy obou mužů jsou více než napjaté. Mě by zajímalo, jak vy pohlížíte na celý spor. Radost z toho nemám, vůbec z toho nemám radost. Je to katastrofální reklama, řekl bych, pro naše divadlo. Má to velmi neblahý dopad na vše, co se děje kolem nás.
Nicméně na druhé straně, jestliže ten problém je neřešitelný a má už nějakou historii, je to docela dramatické, tak je dobře, že to je tady a že soud přispěje k vyřešení toho problému. Pane svědku, vy jste řekl, že pana odpůrce znáte déle. On tam pracuje u vás v divadle, řekněme, 20 let. Ano, asi 20. Jak byste hodnotil jeho práci? Protože my jsme slyšeli velkou kritiku na to, že že jeho práce je vykonávána neodborně, neprofesionálně, ledabyle. Co si o to myslíte? Podívejte, kdyby pan Karel svoji práci nevykonával odborně a uspokojivě, tak by byl propuštěn již dávno. Nezávisle na jakýchkoliv jiných okolnostech. To, že herci mohou mít jiný názor na jeho práci, to je trošku jiná kapitola. Herci jsou v divadle proto, aby hráli, že? Pan Karel zase spravuje divadlo tak, aby bylo umožněno hercům hrát, že já jsem tady proto, abych zaručil chod divadla a zejména abych zaručil, že na všech postech budou profesionálové. Dobře. Pane svědku, my tady projednáváme ten incident, kdy Chrlič spadl na auto pana navrhovatele. Jak byste celou tu situaci jako ředitel toho divadla řešil? Já jsem ji řešil standardně. To znamená, že bylo vyšetřování, dokonce několikeré vyšetřování, dokonce přijela policie a policie případ uzavřela v tom smyslu, že žádné cizí zavinění neexistuje. A to je pro mě závěr relevantní. Ano, policejní spis je soudu znám. Takže vy jste tedy toho názoru, že celá věc je uzavřená? Jistě. Dobře. Nemohu být jiného názoru. Takže dle vašeho názoru k cizímu zavinění v tomto případě opravdu nedošlo? Nedošlo dle policie, nedošlo také dle mě. Dobře. Děkuji vám, pane svědku, pane právní zástupce odpůrce. Navrhl jste předvolání svědka. Můžete začít s výslechem. Pane svědku, je pravda, že zde můj mandant na poškození sochy upozornil a že požádal o povolení k její opravě? To je skutečně pravda. Nicméně realita je taková, že já nemohu okamžitě zasáhnout, nemohu poslat někoho, aby zabetonoval, řekněme, sochu, která hrozí pádem, i takto dramatickým pádem. Naše divadlo spadá pod městský úřad, je závislé finančně na městském úřadu, je to městské divadlo ostatně a je to historická památka. Všechno je otázka nějaké byrokracie, nějakého papírování. Já nemohu bez souhlasu městského úřadu, bez jeho dotací, bez souhlasu památkového úřadu vůbec nic v tomto směru udělat. Je mi líto. Pane svědku, můžete tedy jednoznačně vyloučit, že by můj mandant nesl nějakou vinu na pádu sochy? Já mohu vyloučit, domnívám se, jakoukoliv osobní vinu na pádu té sochy. A pane svědku, dovolte poslední otázku. Co bylo tedy podle vás hlavním důvodem, že se Chrlič zřítil? Jeho stáří. Stáří budovy ostatně, která je stará více než 100 let a neproběhla žádná zásadní rekonstrukce. Byť po ní volám už nějaký čas. Mrzí mě, co se stalo, a na druhé straně je štěstím, že nedošlo k něčemu horšímu, například k ublížení. Došlo k poničení automobilu, ano. No, kdyby bylo tvoje řediteli, tak bys mluvil jinak asi. Na druhé straně je to impulzem, protože dojde podle všeho k celkové rekonstrukci objektu a to je pozitivní. Děkuji, nemám dalších otázek. Děkuji. Pane právní zástupce, vy máte otázky ke svědkovi? Ano. Děkuji. Pane svědku, z vaší výpovědi je zcela zřejmé, že považujete práci pana odpůrce za ukázkovou, když bych to tak řekl. V jakém jste příbuzenském vztahu, prosím vás? Jsme bratranci. Jste bratranci, ano. A vy jste svému bratranci, panu odpůrci, nabídl místo v divadle v době, kdy jste se dostal do jeho vedení. Proč jste mu nabídl to místo? Bylo třeba obsadit ten post, bylo třeba správce. Věděl jsem o tom, že Karel, tedy odpůrce, má dobrý vztah k divadlu, vždycky přitahovalo divadlo.
nepodařilo se mu herectví. Věděl jsem, že umí lecos opravit, že je velmi šikovný, je to praktik, je to muž situace, abych tak řekl. Rozumím. V jaké životní situaci se tehdy nacházel pan odpůrce? V situaci poněkud delikátní, ano, bylo to, když jej opustila žena s dětmi, absolvoval i nějakou léčbu, protialkoholní léčbu. Ano. Alkoholik je to? No je to velice... Absolvoval protialkohol. Ano, je to velice zajímavé, že člověk, který se sám léčil ze závislosti na alkoholu, tady kritizoval lidi, kteří se zase léčí s problémy s drogama. Dobře, to můžeme přejít. Faktem zůstává, a na to se vás chci zeptat, řešil jste jeho problémy s alkoholem i na pracovišti? Ne, já si můžu konstatovat, že byl-li Karel alkoholikem, je vyléčeným alkoholikem. Skutečně? Tak já vám musím připomenout jeden případ, pane svědku. A sice 3 roky zpátky, když měla být premiéra, jo, tak pan odpůrce nějakým způsobem znehodnotil nebo pokazil výtah, který vede přímo na jeviště, následkem čeho pak ta premiéra musela být zrušena. Což byl ale problém, samozřejmě to stálo hodně peněz a vy jste to musel pak řešit přímo s městskou radou, pokud se nepletu, a pak schánět ty peníze u sponzorů. Můžete to potvrdit? To jste si zjistil, kde je tohle? Mám svoje zdroje. Teda Honzo, tohle, to není fair play. Já chci dostat jenom svýho práva. Ty práva, spravedlnost, je? Pár facek, to by byla spravedlnost. Já chci prostě jenom spravedlnost, nic víc, nic míň. Vždycky v dobré víře, jako s přítelem. Ty ho tam držíš jenom, že to je tvůj bratránek. A ty Chlastá ti tam, necháš ho tam, nic nedělá, necháš ho tam, protože jste bratránci. Tak, já opravdu toto jednání přeruším. Mně dochází trpělivost. Já bych jen řekl, že... Pane svědku, já jsem vám ještě neudělila slovo. Pardon. Pane právní zástupce, máte-li nějaké další otázky? Pan svědek evidentně něco chce dodat, tak prosím. Děkuji. Chtěl bych dodat, že v téhle situaci, které skutečně došlo, ta škoda byla nahrazena panem Karlem, který vše zaplatil. Rozumím, ale když jste mluvil o té teda jeho závislosti na alkoholu, tak jste naznačil, že i s tím problém nemá. Máte o tom nějaký důkaz, prosím vás? Důkaz je to, že dělá svoji práci kvalitně a Hrozně kvalitně. To nestačí. Podle těch výpovědí, které tady dneska zazněly, pane svědku, tak musím přinejmenším jako to vzít jako ne zcela relevantní informaci, co říkáte, že by pan odpůrce dělal svou práci v pořádku. Pořád jsou tam nějaké problémy a pro mě je zarážející, že vy jako ředitel divadla nepropustíte někoho, kdo je svým způsobem ohrožením pro své okolí. To je rodina, že jo? Podívejte se, to je subjektivní názor a Pochybně. ten já těžko mohu komentovat. Já jen konstatuju, víte, ty pánové mají divadlo, je divadlem i jaksi v zákulisí. Setkávají se zde různé povahy, různé temperamenty, setkávají se zde osobnosti, když to tak mohu říct. Jak vidíte, pan Karel je spíše rázný chlapík. Honza je umělec, je to herec, je to jiný charakter. Že to vede ke konfliktům, to nemusí být překvapivé. Paní předsedkyně, já se domnívám, že výpověď pana svědka je velice úzce profilovaná z toho důvodu, že jsou v přímém příbuzenském vztahu s panem odpůrcem. To je za mě všechno. Děkuji. Děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Prosím. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nikoliv. A z vaší strany? Nikoli, děkuji. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Pane navrhovateli, postavte se. Vy i nadále s vaším návrhem souhlasíte? Ano. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Pane odpůrce, postavte se. A v klidu mi odpovězte. Vy stále s návrhem nesouhlasíte? Nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Soud rozhodne. Přítomní, vstaňte. A vyslechněte rozsudek soudu jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Jana Kuličky proti odpůrci Karlu Vímolovi o návrhu na náhradu škody soud rozhodl následovně. Návrh navrhovatele se zamítá, protože nebylo prokázáno, že by vina vznikla na straně odpůrce. Soud skončil, můžete odejít.
Soudní jednání mělo svoji dohru. Jan Kulička byl z divadla krátce po soudu vyhozen. Opět se u něj našly drogy, což k jeho vyhozovu významně dopomohlo. Od té doby je v divadle klid, protože společně s ním odešla i baletka Táňa Hoferová. Jejich kariéry pomalu upadají. Dnes hrají v jednom nekonečném seriálu Manželský pár a příliš velké přízni diváků se netěší. Za to Karel Výmola se stal po vyhraném soudu hvězdou. Nedávno mu dokonce byla nabídnuta menší role v připravované divadelní hře o Švejkovi. Na roli se připravuje a moc se těší.